Ahoj, my vás zdravíme s Melinkou. A kde to jsme, Melánko? Jsme v dinoparku. Ano. Koukáme se na dinosauři. Tak se můžete podívat s náma, jak to tady vypadá. Ahoj. A příjemnou prohlídku. Zavávej a řekni ahoj. Ahoj. To je Zdeněk a Melánie. Čau. Takže to jsou dinosauři u vchodu, ty tady na nás takhle čekají. Hejbou se, no. No jo, má obrovský drápy. Drápy ti nic neudělají. Tady má vajíčka.
my waiter. Jo, myslíš? No, protože to je stejný ten dinosaurus. Fakt. A on má stejný vajíta, podívej. No jo. Ale teď se nemusí bojit dinosaurů. No. Já nevím, proč se bojí. Teď on nic nedělá. Yeah.